Předem ty vole, italská mafie. Ty vole, to jsou stylový, ale možná. Ty vole, já budu dělat Izraeli, vole. Ty vole, počkej, ale já nevím, jak mě vypadá, víkáš? Tak jdem na to? Jdem na to. To je live, to je teďka na nově, vole. To je pohodě. Jak to uděláme? Uděláme úvod, intro a tohle stop. Chceš tam hodit něco na Microsoft? Můžeš. Čáko Belos lidi, vítáme vás u novýho dílu tady s Halkem, Renátem, Čákos. Dneska jsme na tebe dva. A budem povídat o všem, co Renáta dostal na vrchol, takže co máš pro nás připravenýho? Samý zajímavosti. Samý zajímavosti, paráda. Tak to sledujte a hoďte tam like, odběr, popřípadě něco do komentů. Střih, paráda, možná jsme se přeřekl, dáme to ještě jednou? Tak to je. Jo? Takes down with no hands with a fat sack of that hydro. Got me so lit when I roll this. Got a moonwalking like Michael. In zone, deep pockets, bought store, not can rock. Got a stiff arm, bro, garden high, stepping over goal line. Boy, you know I drive a hard bar. Tak, na úvod, Rendo. Jak by ses tady fanouškům představil? Už jsme s tebou jeden, možná i víc dílů měli. Z minulých summerů vlastně se dělal i pro Nutrend nějaký videjka. Jestli chceš, můžeš něco říct. Takže se sám sebe definovat. Jak bych se definoval? To by možná přeskočil tady tu část. Tak další otázka, no. Další otázka, klidně. Ať mě definují ostatní, si myslím. Ne. Že sám o sebe vykládat něco. Tak já asi na úvod jenom řeknu, vlastně ty jsi crossfiták, těle mi duší, jeden z nejlepších tady v Česku, dá se říct. Peťa Šlegl o tobě prohlásil, že jsi nejvíc talentovaný, dá se říct, ne? Zlatý člověk. A vlastně 2019 Big Summer Games si vyhrál, 2020 tam to nevyšlo. Co 2021, letošní ročník? Máš v plánu se zúčastnit? Po případě přijet podívat? Chtěl jsem se zúčastnit, záleží, jestli budou nějaký závody v Itálii, protože kdyby se to křížilo, tak bych asi jel do té Itálie. A vypadá to, že budou asi o týden později, takže pravděpodobně bych asi přijel. A pokud to nedopadne koronou, jak minulý rok v mém případě, tak si myslím, že to užiju určitě víc. A jak dopadly letošní gamesy u tebe? My jsme to vlastně jeli s Tomášem v gymu, všechny workouty jsme si vyzkoušeli. Když bys to měl shrnout nějak, jako openy? Openy, jo, tak to jsme... Openy, tak bylo to takový trošku jiný, byly tam takový zajímavý workouty, hlavně ten první. Volky. Jak jsme tam chodili později. Ale jo, je to změna, to k tomu patří, že tam být furt to stejný. Bylo tam od každého trochu, za mě to bylo jako v pohodě. To jsme nějak jako odjeli, nějak jsme tomu nevěnovali větší jako pozornost nebo tak, protože nikdo jsme neměli nějak moc natrénováno, byl jakože zavřený gym, otevřený jenom pro některý lidi a nějak všichni jsme měli nestarosti, než vlastně trénovat jak v crossfitové sezóně. A i přesto, že jsme to nedali maximum, tak vlastně jsme se dostali do té pokročilejší části, do toho čtvrtfinále. Ono to bylo jaký zapeklitý cíl, ty gamesy, no. Do toho čtvrtfinále, tam jsme to nějak odjeli, ale víceméně já jsem se seznam zakoukal, chlapče. Venkovní trénink, to je dobrý. Ne, říkám, natočil jsem to, ale nedával jsem to tam jakože oficiálně ty výsledky, protože u toho jednoho eventu vlastně bylo, že musela být podmínka 4,5 metru lano, a to my nemáme, my máme asi 3,5, jo, takže jsem si to jako dal, jako na lano jsem jakože neskákal, začal jsem ze země, ale i tak to prostě nemělo prostě ten standard, co to mělo mít, takže já jsem všechny workouty jako odjel, ať mám jenom nějaký výsledky pro sebe, ale jako nikam jsem to ani nenahrával, ani se neregistroval, ačkoliv jsem se tam jako dostal. To byl můj oblíbený workout, lano a GHDčko. Lano, GHDčko. A ono podle mě s tímhle se podotýkalo do zimu, protože i k nám, my jsme to měli teda jen tak, 4,5 metru přesně na tu traverzu ještě a jezdili k nám, aby si to mohli natočit. A co dalšího tě tam překvapilo? Ty jsi dal docela raketu na ty 4 přední dřepy, kolik jsi tam nabouchal? Já jsem tam měl nějakých 185 nebo 7 kilo, něco takového jsem tam měl, no. Tyjo, to je raketa. A vlastně
Jel to tady s tebou někdo, nebo trénoval jsi s někým, protože my, jak jsme to tam jezdili ve víc lidech, tak to bylo právě lepší. To bylo i takový, že já když jsem tady trénoval nebo jako točil, tak já jsem to dělal sám. Jo, všechno, protože já jsem se sám nahrával, sám jsem si to tam vlastně vypisoval nebo si vlastně zaškrtával skóre. Tak říkám, bylo to hodně blbou dobu a říkám, víceméně crossfit není sport, kterým bychom se jako všichni naplno živili, jak třeba fotbalisti a teda. Takže říkám, všichni řešili úplně jiný problémy, takže trenéři měli normálně osobky, majitelé řešili normálně chod gymu, takže a i třeba nějací lidi, co normálně to jako jezdívají ty openy, tak letos to jela třeba polovina lidí, ani ne, a měli to jenom v tréninku, ani se nikam neregistrovali, odjeli to jen tak for fun a smetlo se to ze stolu. Říkám, takže ti trochu chyběla třeba ta motivace, ne? Jo, jo, říkám, to bylo úplně, já jsem to ani nejako nejel na 100%, to jako vůbec, ale tam nebyla žádná motivace vůbec něco točit nebo jet, protože říkám, bylo to v dobu, kdy prostě sport jako stál úplně, jako všechny druhy sportu si myslím, a nebyla ani ta atmosféra na to, že prostě lidi okolo tebe řešili jako ve finále fakt existenční problémy ohledně jakože podnikání, práce a tak, takže ten open prostě, já bych ho nějak, prostě nějak skočil letos, nějak bych... Ale... jsme asi měli štěstí, že jsme se navzájem tak nahecovali. Přesně, protože... no, my jsme jako měli štěstí jednak, že jsme to jeli s bandou, protože jsme si utužili takový tvrdý jádro, který jsme prostě furt chodili, že jo, i přes koronu, prostě jsme furt chodili makat, tak jsme to jeli nějak pospolu. Jaký jako máš cíl, nebo nějaký ten event, jak jsi říkal, nebo po případě následující openy? Následující openy, to ani nevím, kde jsou. Ani za další rok. Ale nevím ani, jestli jsou na podzim, nebo na jaře, nebo prosinci, nebo v zimě, a vůbec nevím, kdy jako jsou open. To já většinou řeším až měsíc předtím a vzhledem k tomu se to teďka každý rok jako změnilo ty podmínky u toho. Takže uvidím, až to přijde, tak to přijde, ale já řeším jako, že spíš víceméně jakby ty živý závody, člověk přijede a závodí. Já na to natáčení těch open jako celkově moc, moc nejsou. No, že radši závodím radši normálně s lidma, protože říkáme závod typu, že prostě jdu do gymu, položím si tam telefon, dobrý den, jmenuji se tak a tak, tam je osa, tam je kotouč a jdu si něco sám natočit, mi přijde jako závod jako v ničem. No jasně, no, to ještě dlouhý a každý to může točit víckrát, že jo, a není to jako v ten jeden den. Závody, tam prostě workout, prostě jdeš ho tak, jak ho jdeš, už nemáš žádnou šanci na opravu, máš tam fanoušky, máš tam vedle sebe ostatní závodníky, máš tam rozhodčí, takže víš, že nikdo nic jako. Hele, já bych se třeba zeptal, jaký je rozdíl v atmosféře na závodech, když jezdíš do Itálie, a třeba když to porovnáš tady s Big Cross Challenge na střeše, co bylo loni, třeba v Igy, jako pocítíš tam nějaký jako rozdíly? Jakože atmosféra v tom Igy centrum, obchodním domě tam na střeše, byla určitě dobrá, ale v té Itálii přece jenom, že oni tím kolektivním sportem, jak když žijou, tak tam je ta atmosféra víc taková, tak když jdete na fotbal v Česku a v Itálii, tam je to víc takový emočně vyřvaný, jak bych to řekl, nebo to je celkově asi ve všech sportů. Jako dávaj do toho srdíčko. Říkám, to je jako individuální sport, je to nic, ale jak je to jakože komunitní sport, kde jako víc lidí, tak to oni úplně milujou a oni jim to jde jako ne o těm sportovcům, ať už je to fotbal, crossfit, basket. A ta úroveň crossfitu, my jsme tam byli na dovolený vlastně na podzim a byli jsme tam v pár menších crossfitových gymech, někde v Imperii, ano. Ale všechny to bylo jako fakt pěkný crossfitový gymy, dobře vybavený, udržovaný, hodně čistý, se mi zdálo. Takže tam jako docela frčí, ne, ten crossfit Itálie? Jo, Itálie má, to je třetí stát na světě, co má nejvíc licencovaných gymů. Hlavně tam má, tam tady to tak není, tady má třeba licenci, myslím, 15 gymů v Česku, ani ne, a třeba dalších 50 funguje bez licence, no, úplně bez problémů. Ale tam oni k tomu mají jiný přístup, že někdo ještě než to má vlastně skoloudovaný nebo ani neví, za kolik bude prodávat permice nebo tak, tak má zaplacenou licenci. Oni to tam tak mají, oni tam mají myslím, jinak nastavený prostě. Jo, oni tam mají myslím hlavy. Přes 600 licencovaných gymů jako minulý rok, jako, takže to je brutálno. Ale oni tam jako fakt
tím žijou. Jo, tam mají to posouvat tady. No. Ne, že tam ty lekce jsou fakt plný, třeba u nás v gymu jako lekce jsou, taky plně chodí hodně lidí, ale taky chodí hodně lidí, kdy mi na open gym, jako že cvičit sami. A tam vyloženě fakt 90% těch lidí až na pár výjimek, co závodí, chodí cvičit jo, na lekce. My jsme vlastně tady před Ultimate Fitness, před tvým domovským a já jsem tady, nevím, podruhý a já taky podruhý. Je to no. Super atmosféra, dýchá to na mě hezky, je to pěkný gym vevnitř. Jsme tady vlastně i v rámci B-Cross Challenge, kde řešíme v Nutrendu nějaký partnerství a my jsme měli vlastně mít i společný trénink s tebou. Já jsem trošku rád, že je netrénujem, protože já jsem po Markovi ještě úplně v prdeli a furt brečím už pátý den asi. A vlastně naštěstí tvoje manželka má narozeniny a ty kdyby si přišel pozdě. Někoho jiného manželka. Kamaráda manželka. A ty kdyby si přišel pozdě, tak je po tobě. Nemůžu zavinit cizí problémy, to se nedělá. Takže my se s Randou určitě pak domluvíme na jiný termín, abyste viděli i ty bomby, který tady dává. A jak bys jenom popsal ten návrat do toho fitka tady, když, já nevím, jestli ty jsi asi cvičil pořád, protože tady máš klukama dobrý vztah, nechali tě tady a jak vnímáš tenhle ten, já nevím, tři týdenní měsíční návrat těch lidí, jako? Bylo to ze dne na den, nebo trvá to, vrátili se všichni? Spousta lidí, jako někteří samozřejmě už jako stáli před dveřma hned otevřeli, že fakt jako se těšili. Pak jsou lidi, co si na tak kdyby pomalu zvykají a pak jsou lidi, co se ještě třeba ani nevrátili. Jo, že prostě říkám, no otevřeli se na fitka, otevřeli se obchody, hospody, akvaparky, bazény, takže spousta lidí tomu dalo radši třeba přednost těm věcem. Fitko třeba nechávají na poslední, jako ne každý to má jako prioritu, ale to podle mě jako otázka času, než si to zase jako všechno sedne tak, jak má. Jak často trénuješ týdně teď? Zase, je to počítáš 10, 12, 13, 14, ne, tak teď 4, jsme zase vzhledem k tomu, že covid už se zdá jako odchází, už doufejme jako navždy. A jsou vypsané i nějaké závody, v srpnu by tam měly být ty dva závody v Itálii, tam jsem aj jako dostal divokou kartu, je to potvrzený. Tam máš ten závod skvělej v Budějovicích, pak jsou další dva závody vypsané na září v Itálii, takže já si myslím, že by to všechno jako fungovat už mělo, takže už jsme jako nastoupili na tu světovou přípravu na závody, což se vlastně skládá, kolik to trénuju. Je to nějakých 11 tréninkových jednotek týdně. Vlastně pondělí, úterý, středa, pátek dvakrát, ve čtvrtek a v sobotu jednou. Jsem počítal, kolikrát jsem byl teď, vole, od... Jednou. Jsem ještě nebyl, jednou jsem byl na tenisu, že jsem v prdeli, furt dole. Takže 11. Kolikrát tam máš jako silovku obsaženou, nebo ty asi budovat sílu už trošku nepotřebuješ? Silovku po tým mým skvělým výkonu na front squat, kde jsem vlastně dropnul asi jako druhý nejvíc v Evropě, tak mi silovka byla úplně zrušená. Trenéři zjistili, že silnější být z crossfitu, že kdyby nesmysl, není to třeba. Už to není A mě jako silovka ani nikdy moc jako nebavila, jako ačkoliv jsem vždycky zvedal asi nejvíc ze všech. Jo, tak prostě mě ta silovka nikdy nebavila, protože prostě si rád zacvičím úvodka, jakože jedu rád jako pořád konstantní tempo, než prostě něco dvakrát, třikrát, čtyřikrát zvednout a pak dvě minuty odpočívat. Mě to prostě nebaví, já jsem si kolikrát i ty pauzy zkracoval na minutu, mě to prostě nebavilo ta pauza. Takže silovku mi úplně oddělali, takže žádný dřepy, žádný mrtvoly, žádný benče, to prostě nic. A my se toho mi tam dali endurance, kardio, klasický veslo, bajky, běhání, plavání. Ono je i pro spousta lidí neuvěřitelný. Třeba i já to vnímám, co lidi přijeli k nám na Games a pamatovali si tebe. Ty Renato, ty vole, ten zabiják velký, víš, jako jak ty si jako máš svaly muskulaturu, jo, prostě tak pro ně je nepředstavitelný, že ty dokážeš vyskočit na kruhy, dát tam 10 maslapů, dokážeš chůzi po rukou a tyhle ty věci, jako jak to jako to třeba trvalo dlouho, než to propojil, jako protože ty máš kolik 100, 105 kilo? Ne, teďka mám nějakých 93.
Ty vole. Ne, já jsem to ne. Je vysekanej, je vysekanej. Tak to já jsem spekul. Ne, 105 kilo jsem asi neměl nikdy, třeba jsem měl třeba... Okolo stovky, ne, jsi měl? Já třeba jsem měl nejvíc, tak to bylo třeba 100 kilo, nějakých 101, a to bylo o Vánocích, na štědrý den, to se ani nepočítá. Ale ne, fakt, co jsem jako vážil nejvíc během crossfitové kariéry, tak to bylo okolo té stovky, no. Jako nikdy jsem nevážil, tak by měl 105, 110 kilo jsem nikdy neměl. To má teďka jako ty s vestou 10 kilo. Ty web, to jsem měl teď já protože vole, ty burgery, furt si objednávám trojpatrový burgery, vole, ale to se mnou z kopce, ty vole. Ne, ale to ono záleží prostě na té videi. Že aj já každý večer... Ono 11 tréninků. No, já i kdybych měl burger každý večer, tak v finále jsem furt v kalorickém deficitu jsem zjistil, takže... Můžeš jíst v podstatě cokoliv, že jo. To jsi mi nahrál a rovnou se zeptám, jestli řešíš nějak jako stravování, počítáš to, nebo prostě už jdeš asi ne, jako většina ostřílených borců. Ne, vůbec to nepočítám. A já si myslím, že to je hlavně aj, ne jako nesmysl, ale já si myslím, že každý den je jiný. Každý den máš jinou fyzickou zátěž, každý den máš jinou psychickou zátěž, a dnes ti to všechno vlastně sečte. Takže když jeden den prostě spálíš 3000 kalorií, druhý den můžeš spálit i 5, tak je nesmysl, abys měl nějaký jídelníček a každý den obsahoval stejné kalorie. Jo, takže stejně podle mě by si lidi měli dopřát to, co, na co mají jako chuť, nebo to, co jejich tělo jako v tu chvíli jako vyžaduje. Samozřejmě. Samozřejmě, když vím, že jsem na oběd byl u babičky, a měl jsem prostě svíčkou s 20 knedlíkama a štrudl a kávičku a tak dále, tak večer bych si asi měl ta celá, že? To každý ví, jako, to je jako na zvážení, no. Ale že jako bych každý den stál a řešil, že mám 5 krabiček s jídlem a to všechno musí mít nějak tét. Vůbec, neexistuje. Co máš rád? Máš rád italskou svojí kuchyni? Já mám rád asi všechny kuchyně, ale jako italskou mám hodně rád, no. Je dobré. Na ty těstoviny, to je takový asi základ ten den, a to si potrpím a jo, no. Jinak s ním asi všechno, až jako na sebe dějen a to snesu asi všechno úplně. Ale viděl jsi teď naši nějakou novou grafiku, co děláme na challenge, přes webovky a co připravujeme, jak to jakoby hodnotíš, že si to už má nějakou úroveň tady jako a jde to dobře nahoru celkově ten crossfit tady, nebo tyhle si jim ty? Určitě jako ten pokrok je zatím, vzhledem k tomu, že na Bikrosu jsem už byl jako několikrát, ať už to bylo individuálně v týmu o Vánoci nebo v týmovce, v létě, myslím, že už tam jedu třeba 5., 6. rok tam pojedu. Určitě no. Tak já si myslím, že za těch 6 let jako to je obrovský kus práce, jsme začínali s těmi závodama. Před 5 lety to bylo někde na Tleťáku a teďka je to na střeše obchodního centra, takže já si myslím, že ten pokrok je jako obrovský. A doufám, že to tak bude postupně dál a záleží jako na těch lidech, no, protože ten crossfit je prostě dřina a přijde mi, že co se týče toho závodění, že třeba v Itálii, třeba když jdete na závod, tak každý rok je třeba volných 60 slotů pro těch závodníků, co jdou do toho finále. Aha. Ale každý rok se přihlašuje víc a víc lidí na tu kvalifikaci. Jasný. Jo, takže už je těžší se tam dostat třeba. Jo, což tady mi přijde, že furt není. Že třeba tady je volných, nevím, plásnů v elitě. Je to jen tak třeba. Tak, přes, jo, no, jasný, no. V elitě je třeba 30 slotů a přihlásí se třeba 35 lidí. Jo, což je takový, jakože mě to přijde, že závodím furt s těma stejnýma lidma, že tam jak kdyby není nikdo nový. V tom sportu je to ještě trošku jako v tom sportu, jo. Nabitější aspoň, ale no. Je to pravda, no. Že v té elitě, jako... já tam potkávám každý rok jako ty stejný lidi, no. To jo, no. Se to mladou krev. Lidi, tyhle, pojďte dělat crossfit, prostě, vole. Potřebujeme vás. A teď třeba je hustý, jak se to malé pomaličku převrací, teď už se docela nabíjí i kategorie Masters, protože teď už vlastně další... My už stárnem. Přesně, další zabijáci vlastně tam přejdou, že jo, Honza Hanák, myslím, Peťa Šleglů, Mike Velkov, Filip Trojovský tam bude, vlastně Fanda Herima. Jakože třeba 10 nejlepších borců, s kterými já jsem třeba před 2 rokama závodil, tak oni už jsou... Ne starší, ale už jsou v těch lepších letech a už mají tu svou kategorii, takže no, ve finále třeba hodně těch lidí jako z té sport kategorie má strach, že nechcou do té elity, že třeba nezvednou tolik nebo nemají ten gymnastický skill, takže oni třeba zůstanou radši 5 let v tom sportu, ale já tam pak budu sám, tak dělejte něco, prosím vás. Co bys jim poradil, aby prostě z toho sportu přešli do té kategorie
elitní prostě a vůbec se toho nebáli. Co bych jim poradil? No určitě, jestli mají nějaký nedostatky v nějaké technice, ať už gymnastické nebo atletické, tak to se musí jako dopilovat. Jo, v té elitě si vlastně tam je handstand walk, chození po rukách, tam bývají tam výmyky na hrazdě, na kruhách. Tak to je jako potřeba se jako, pokud to nikdo neumí, tak prostě doučit. Když spousta lidí to neumí, tak si řekne, radši budu v sportu do konce života, než se to jako naučit. Tak tím si bohužel každý musí projít, to za ně nikdo jako neudělá. A jste jako, že třeba nikdo tam nende, protože má strach, když jsou tam větší váhy na spirálně, tak z toho bych už ani neměl strach. Protože to už, ne že by to bylo pase, ale třeba elita byla třeba před 5-4 rokama byla fakt po těch velkých váhách, hodně workoutech bylo jakože těžká osa, těžký kettlebell a tak dále, ale myslím, že poslední 3 roky už takže pomalu ustupuje a že i v té elitě chcou, aby ti lidi byli víc kondiční, že třeba i když je tam 8 workoutů, 6 až 8 workoutů, tak z toho je silovej jeden, maximálně dva. Takže když borec bude víc kondiční než silovej, tak má jako větší šanci vyhrát v té elitě než jako silovej borec. Je pravda, že já když si to vemu u sebe a když jsem začínal třeba dělat crossfit, tak jsem taky viděl nějakou kategorii elitní, která byla našlapaná a hned jsem řekl, tyhle tam prostě chci. Víš, a chtěl jsem tam hned, jako, ale ještě jsem na to neměl a prostě chtěl jsem tam, ale teď přesně jak jsi říkal, že už jsou lidi v tom sportu a jako v podstatě jim to stačí, že jo? Protože. Co si budeme, ten crossfit je obrovská dřina celkově a pro ně je asi ten skok z toho sportu do elity jakože obrovský a oni asi nemají asi tu ambici si myslím. Jako. Uvidíme tady Tomáše, ten říkal, že má poslední summery ve sportu, ne? No, tak já dělám crossfit rok a půl, ale věřím, že příští rok, jako zrovna u mě je ten problém, že si říkám, že jsou tam moc velký váhy, jo, tak já jsem do běžec, takže přece ta činka je slabší. To spírání, ta síla nejde z nuly na 150, jo, hned. Ale myslím si, že příští rok už zkusím hliďáky. Tak se na druhou stranu ta gymnastika, to všechno pohodě. Říkám, když někdo ve sportu rok, dva, třetí už jde do elity, tak to nějaký ten postup, jak by měl být, ale jsou lidi, co jsou ve sportu pět let a užívají si to. Ne, jak říkáš, a prostě furt jsou tam a užívají si to, že jsou furt třeba mezi prvníma v tom sportu a do té elity třeba víš, že kdyby do toho dali maximum, třeba skončí pátí nebo osmi a to oni asi třeba nechcou z nějakých svých jako dvorů, takže... Tak to já se radši potrápím. Tak. Ale to je ten postup, protože já jsem ve sportu nikdy nezávodil. No. Nikdy ani. A to když... já mám právě taky kamarády nebo co šli rovnou do elity a říkám, ty vole, já jsem tam chtěl taky závodit hned, ale ještě jsem na to neměl jako, věděl jsem, že na to nemám sílu, neuměl jsem to a hned jsem tam chtěl, ale radši bych byl poslední tam, jo. Že jo, než... Ale tím se jinak člověk jako neprokouže, protože já jsem šel do té elity a taky první závod vlastně Czechbiz 2015-16 v Brně. A tak jak říkám, že mi to stálo tolik peněz ten závod, já jsem skončil 27. To je úplná katastrofa, ale dřu se každý den. A pak jsem třeba do Pardubic byl nějaký challenge, tam jsem skončil 20. Pak někde tam jsem byl 15. pak někde 8. a pak Budapešti prostě. A od roku 2016 vole první, druhý, třetí. A pak Budapešti 2017, tam jsem byl poprvé na bedně třetí a pak už jsem z ní jako neslezl. Ale jde o to, že, pokud tím člověk nezačne nějak, prostě že ne z těch posledních míst, tak se jako nepropoušíš, protože oni třeba v tom sportu, když jsou zvyklí furt na té bedně, tak oni buď do té elity nikdy nepůjdou, anebo oni tam půjdou, dostanou jakože vyprásk, nebo neumístí se tak, jak by si představovali, oni se třeba vrátí zpátky do toho sportu jako klidně. Což jako je prostě špatně, jako jestli chcete v tom sportu něco dokázat celkově, to musíte být hovnatí, bohužel, no. Je pravda, že ty jsi jeden z mála, který má jako hodně odzávodněno tyhle, což je jako neuvěřitelný a jsou to jenom zkušenosti, no. Myslím, že jako kolem 50 závodů to bude. 50 závodů? Tak myslím, že no... Neuvěřitelný jako. To je neuvěřitelný. Myslím, že jenom asi 10krát jsem byl u tebe, ale to bylo, když já jsem vlastně začal pak závodit, jako začal se mi dařit a mě to i bavilo. Když jste furt na bedně, tak vás to jako baví, ale spíš šlo o to, že prostě jsem dřel jsem hodně, myslím, že i víc než ostatní
A pak když jsem přišel na závody, tak jsem si umyslil vždycky, když jsem viděl, že to, co dělám, tak dělám dobře, tak proč to nedělat dál. A já jsem byl už pak ve fázi, že já jsem měl každý měsíc jeden závod. Což prostě se pak jako třeba za ty 3-4 roky jako nasčítá, no. Ty máš kolik veno? Ty já nevím, to ne, to, ale taky možná 15 už mám taky. Já jsem objížděl hodně vlastně ze začátku, to mě taky bavilo. Jak jsem byl v tom sportu, tak pak taky přesně jsem se jako začal umísťovat a pár bestií mám a tyhle ty víš, jako. Pak ti zabrzdilo to, že jsi doložil gym, ne? Přesně tak, přesně tak. Pak už jsem se začal věnovat tomuhle, no. Ale teď zase jako mě to začíná bavit, no. Najíždím na takovou druhou vlnu, vole. Comeback. Musí člověk mít motivaci, no. Přesně, přesně tak, jako ono to nejde bez toho, jako, že je to těžký, no. Je to těžký, no. Takže lidi, dělejte crossfit, ať vás to baví. Ať vás to baví, no. Renda tvrdí, že to je nejlepší sport, jo. Na světě. My to vlastně tvrdíme všichni, jo. Ale nejtěžší zároveň, jak bychom to nedělali. To hodně jako psychicky, je to psychicky náročné, si myslím, protože člověk musí umět plavat, běhat, spírat, na stupu, musí mít nadýchaný hlavně. Takže určitě je to jako víc psychicky náročné, než jako fyzicky, si myslím, no. No, a když kouknete na Rendovu Instagram, tak po roce tréninku budete vypadat jako Renda. Přesně. Pekáč buket, ale vytesanej, silnej a neporazitelný. Tak jo, Rendo, my ti děkujeme, kdyby si chtěl něco fans říct ještě nakonec? Já jim, co bych vám řekl, děcka, no. nějaký takový jako poselství, nějaký tvoje, který... Nějaký tak. Moudro, nějaký. Co můžete udělat dnes, tak neodkládejte na zítřek. Dobrý. Asi to bych vám mohl říct. A vždycky, když se ti něco nechce, ty jo, zítra, no, už to udělám zítra. Od zítřka, ale od zítřka přisahám. A nebo zítra je taky den, to zítra je taky dobrý pocest. Zítra půjdu běhat ráno 6 budík, tak ale od zítřka přisahám, že už tam půjdu. Tak. Jinak koukněte na web V-Cross Challenge, kde ještě teď běží kvalifikace. Můžete se registrovat a pokud se dostanete, tak se uvidíme v srpnu všichni na Games. Pokud nepřijdeš závodit, tak musíš přijet aspoň na donaty, na Prosecco. Přijedu si tady něco dobrýho. Jo. Bude pivo dobrý. Uvidíme se. Pivo, pivováry z Kamenice. Pivováry. Takže všechno bude. Tak jo, tak se mějte. Tak hezký večer, ahoj. Čau. Čus.